Jmenuji se Emilia Natková, jsem muzikantka a výtvarnice a od léta 2015 pracuji na výtvarně hudebním projektu Mým kořenům. Tématem je snaha o obnovení úcty k sobě, k druhým lidem a k životu a zdraví. Je o naději, o přijetí sebe sama. Výstupem bude soubor písní a maleb, veřejné akce a hudební album. We are marching to the sea. Výtvarně se budu inspirovat v krajině mé babičky a mých dalších předků a v hudbě tvorbou pratety Věry Polenové-Kistler. Na hudebním albu a koncertech budu spolupracovat s Markem Novotným. Milly je žena mnoha talentů. Milly překrásně zpívá, překrásně hraje, překrásně skládá, překrásně tančí. Překrásně maluje, tiskne a já jsem byl osloven, abych jí s tím pomohl. Marek je vynikající skladatel a klavírista. Jeho hra je vnímavá, plná humoru a hravosti, což je mi blízké, ale zároveň dokáže být hodně empatický a citlivý. Projekt je částečně podpořen Státním fondem kultury České republiky a sdružením Unijazz, přesto však větší část nákladů je ještě nepokrytá, především na realizaci CDčka. Proto bych vás moc ráda požádala o finanční příspěvek a o podporu, za kterou si můžete vyzvednout vaše odměny, třeba obrázek ode mě, CDčko, domácí koncert nebo třeba relaxační dílnu. Moc díky za šíření mezi vaše přátelé a známé a děkuji moc. Těším se.